Po půl roce je opět průjezdná obec Horka nad Moravou na Olomoucku. Ve středu 16. října 2024 se slavnostně otevřela řidičům. Poměrně frekventovaný průtah směrem na Chomoutov byl dlouho ve špatném stavu, na což si místní obyvatelé často stěžovali. Opravy přinesly lepší povrch a snížení hluku z dopravy. Jednalo se o druhou etapu krajské komunikace na městě Osvobození. Od mostu přes vodní tok až po křižovatku Olomoucká a Skrbeňská. Priorita byla co nejrychleji zprůjezdnit tento úsek, protože je to střed obce a průtah, takže veškerá pozornost byla věnována komunikaci a v této fázi se dodělávají vjezdy k rodinným domům a parkovací zálivy. Jednalo se o celkovou rekonstrukci komunikace, kdy byly stavební úpravy jak vlastně konstrukčních vrstev, tak i krycích vrstev. Dále potom, jak můžete vidět, tak se jednalo i o úpravy okolních ploch, to znamená chodníky, parkovací stání, autobusové zastávky, zelené plochy. Silnice je širší a nové parkovací zálivy zlepší průjezd ostatním řidičům. To snižuje riziko dopravních nehod. K vyšší bezpečnosti přispěje i přechod pro chodce, který zde dříve chyběl hlavně dětem. Bezpečnostní prvek je samozřejmě cyklopruh pro cyklisty a samozřejmě nový přechod pro děti, které budou přecházet do místní základní školy. V obci šlo o druhou etapu rekonstrukce, která navazovala na již opravenou silnici Olomoucká. Místní si ale od hluku v ulicích odpočinou jen na chvíli. Je to druhá rekonstrukce v naší obci od revoluce, takže v podstatě je to velmi významný krok a samozřejmě tímto krokem nic nekončí. My 4.11. začínáme třetí etapu a konkrétně ulici Skrbeňskou za provozu, protože v současné době ještě probíhá rekonstrukce v obci Skrbeň, takže aby byl zachován průjezd autobusů pro občany Skrbeně. Rekonstrukce každé krajské cesty bez ohledu na to, jak je dlouhá, tak je významná a důležitá, protože naše krajské cesty samozřejmě si zaslouží velkou pozornost. Daří se nám je pomaličku spravovat, potřebovali bychom, aby se nám je dařilo spravovat rychleji a proto jsme za každý dokončený úsek opravovaný velmi rádi. Aneta Lindovská, Televize Morava.